Ahoj přátelé, po dlouhé době vás zdraví Maxino Železnice a MHD. Dlouho jsme se neviděli, přátelé. Jak se máte? Doufám, že krásně. No, dneska to je speciál za 101 odběratelů, čehož si hrozně moc vážím. A o čem ten speciál dneska bude? Tak dnešní video bude o tom, jak jsem se vydal 26. dubna, což byla středa, tak jsem se vydal prozkoumat smyčku starých Hloubětín. No, zajímalo mě totiž, jak vypadá dneska. Jestli je nějak zrekonstruovaná, nebo jestli je stará, ještě furt tak, jak je. Podle toho taky názvu, že jo? Ha! Podle toho názvu taky. Podle toho názvu, no. Takže dneska v tomto videu vás teda zavedu do starého Hloubětína. No, určitě si říkáte, čím jsem tam jel. No, tak máte sekundu na to, abyste uhodli, čím jsem jel. Dělám si srandu, nebudu vás napínat. Jel jsem vozem 9123. Bylo to 14. Porsche. Ještě s novým designem. Takže s novým designem jsem se projel až do starého Hloubětína. Ještě Porschákem poprvé. Protože já jsem tam jezdíval spíš KTčkama. A takže tak, no, poprvé jsem jel Porschákem do starého Hloubětína. No, tak pojďte se mnou navštívit tu smečku. Tak jedem. Starý Hloubětín. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram. Jak vidíte, tak smyčka Starý Hloubětín vypadá stále tak, jak taková je. A jakým typem tramvaje jsem měl zpátky? Opět sekundy na to, abyste to uhodli. Dělám si srandu. Jel jsem vozem KT8D5, evidenční číslo to mělo, počkejte. Teď si musím vzpomenout, jaký to mělo evidenční číslo. Počkejte. Jaký to mělo evidenční číslo? Jo, 94. No, 94 to mělo evidenční číslo. A opět na lince 8, takže jsem jel zpátky ze starého Hloubětína KTčkem. No, takže tak. Odjezd konečné za 1 minutu. Starý Hloubětín. Příští zastávka na Znamenské. Příští zastávka je na Znamení. Thank you.
Takže jsem zpátky, vozem KT8D5.RN2P, evidenční číslo 9094. Přátelé, já doufám, že jste si dnešní speciál užili. Nezapomeňte dát like a odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!